akce. Čau lidi, já jsem Mili. Tohle to je. Řekni Macko! Čau všichni, já jsem Mili. Tohle to je. Macko. A vítejte u mého 3. videa na tomto kanále. Můžeme jít domů. Toto video bude založené hlavně na Snapchatu. Psal jsem to na Facebooku, dal jsem to na svůj Snap. Tak pár těch Snapchatů se našlo, přece ještě nemám nějakou takovou základnu těch fanoušků, no. Jsem ještě takový PD youtuber. Můžem odpovídat buď na jejich otázky, na jejich dotazy a tak dále. Proč jsem si přines tady Macko? To bych taky rád viděl. Já ještě YouTube kanál nemám. Ale... Ani mít nebudeš? Řeknu vám něco, čím natáčíme. Natáčíme teďka právě jejím mobilem, Samsung Galaxy S5, 16 megapixelů to má. A přesně proto mě jsem vzal, protože foťák, že jo? Ano, rozhodli jsme se prostě natočit Snapchat, ale jak jsme zjistili, chtěli jsme jít prostě někde do přírody. Vidíte tu krásu, ne? Tady. Prostě takový krásný výhled. Udělá to takovou chillózní atmosféru. Řeknu vám takovej menší fail přitom. Chtěli jsme natáčet do přírody. Potom jsme si uvědomili, že ani jeden z nás nemá data. On má takovou aplikaci na Samsungu, ne? Může točit svoji obrazovku. Tak jsme to chtěli točit, akorát, že co se stalo? Nemáme data, nemáme Wi-Fi, takže jsem si svoje screeny vyscreenoval. Stej socky. Jdeme na otvírání snapů. První snap. Macko, jaký máš názor na psy? No jako... Jsi celkem fajn. Ale občas si mrdíš, kámo. Tak to byl její názor na psy. Můj názor na psy jako... Nějaký psy mi nevadí, jakože... Ne úplně to, ale třeba takovýhle pes jakože skákat, oblizovat mě. Tak to už mi celkem přijde takový trošku... Uchylný? Ne uchylný, spíš trošku nad hranici. Ale psy mám rád, takže tak. Další. Názor na mě. Zase... Štěpka. Jaká? Z Mariánek. Co? Kamo? Štěpka z Mariánek. Já tě znám, osobně tě neznám. OK, znám tě přes Facebook a takhle. Za mě jsi možná celkem fajn. Za mě jsi celkem fajn. Moc tě neznám, ale jsi fajn. Od Kai Snap. Co máš dnes v plánu? Dnes v plánu mám. Dneska je 30.4. neboli den před májem a to je vlastně májka, pán čarodějnice takhle. Já bydlím na vesnici, takže u nás je to takový tradiční, takže budem pálit čarodějnice, opejkat buřty, skákat přes oheň, Balit holky. do alobalu samozřejmě, Přesně, nebo do balícího papíru. Další snap, máš mě rád? Tak jako jo, mám tě rád. Při tom, jak vypadáš tady na tom snapu, tak kdo by ti rád neměl, že jo? Jdem na další snap. S tebou bych do toho klidně jako šel do toho kamarádství s výhodama, že jo? Dýchání je fajn. To tam nedáš. Dobrý. Takže, Macko, řekni mi tvůj názor na kamarádství s výhodama. No, tak jako, jestli ti není 13, tak jako by to bylo fajn, víš co? Je to fajn. Ale když se zakoukáš, tak už to fajn není. Tak, můj názor na kamarádství s výhodama je to, že podle toho snapu, jako vy ho tady někde vidíte, možná místo jejího ksichtu, bych jako kamarádství s výhodama, jak tady říkala Macko, je fajn. A další snap, hodně štěstí. No. Prostě děkuju, že mi přeješ hodně štěstí, tady Mackovi taky, že přeješ hodně štěstí, no. A to je konec našeho snapu. Moc toho těch snapů nebylo, protože lidičky mě nemají rádi a snapchaty neposílali, no. Nápodobně. Její lidičky prej ještě spaly. Tohle by bylo z dnešního videa všechno. Děkuju Mackovi, že se do toho videa přidala. A to by bylo všechno, takže my se s váma loučíme a zatím čus. Čau, čau. Říkám ti, aby tam nebyla ta větev.